Provoz budov nacházejících se v majetku města Litoměřice je levnější. Díky přijatým opatřením, jako je zateplování objektů, výměna oken a dveří, společný nákup elektřiny a podobně, uspořilo město od roku 2012 do současné doby již 7,5 milionu korun. Před několika dny byl zastupiteli schválen vůbec první energetický plán města. Jeho cílem je dosažení úspor ve výši 20% do roku 2030 oproti spotřebě energie v roce 2012. S tím souvisí i úpravy na Litoměřických školách. Zateplena už byla základní škola Ladova a stejný proces se dokončuje i na základní škole Havlíčkova. Nyní přichází na řadu základní škola u stadionu, další z objektů spadající výstavbou do panelové éry. Teď jsme v řádech dnů na vyhlášení nové soutěže na zateplení. Tady je 6. základní školy, chodil jsem do ní, takže jsem rád, že i na ní nakonec došlo. Kompletní zateplení, okna, fasáda, hala. Takže myslím, že i basketbalisti můžou být spokojeni. Bude se to určitě dělat zase v letních měsících příštího roku. Dotace je přidělená, takže časový harmonogram bude na nás. Takže přes léto 2015 zhruba stejně harmonogram, jako je na Havlíčkovce. Úpravy se týkají i velké sportovní haly, která se školou přímo sousedí. Je velmi frekventovaná. Kromě školních tělocviků zde hrají své zápasy třeba i litoměřičtí basketbalisté. Tělocvična by se taky měla zateplit, stejně jako celá škola, ale my jsme teď v poslední době řešili ještě otázku prosklení do tělocvičny, kdy stávající skloby jsme chtěli zaměnit za polikarbonát, který by měl světlo, které proniká do tělocvičny, rozptýlit a neměl by oslňovat ani sportovce, ani děti při tělocviku. V energeticky úspornějším a v neposlední řadě i útulnějším prostředí se ale budou vzdělávat i ti nejmenší. 4 další probíhající projekty na zateplení město totiž spustilo pro litoměřické školky.